people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. And I've been there before, but that life's a bore, so full of the superficial. And some people want it all, but I don't want nothing at all. If it search for a fountain that promises forever young. You know, some people need 3 dozen roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, and with no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got. A milí Štěpánku, my vám přejeme strašně spokojenosti, abyste vždycky v tom manželství byli prostě aspoň tak jako já s taťkou, protože my už jsme spolu, taťko, 31 roku, a i když někdy mezi náma je nějaký mráček, tak já vím, že mě má taťka rád a já jeho. Milá Evičko a Štěpánku, přeji vám, abyste spolu hodně šťastní. A už se moc těším na vnoučátko. Je to nedávno, Evičko, co jsem vozila v kočárku tebe. A teď se těším, že tam zas budu mít malý mimínko a zas budu moc jezdit s kočárkem. Milý Štěpánku, už je z tebe velký kluk, mám z tebe radost. Jsem moc rád, že jsme se poznali. Teď ten vztah není příliš intenzivní, tak jsem moc rád, že je hluboký, dlouhodobý. Budeš mít rodinu, hezky se o ní starej, budu na Evičku a budu moc rád, když naše rodiny budou dlouhodobými přáteli. Milá Evičko, milý Štěpo, do vašeho manželství vám přejeme hodně štěstí, lásky, pohody a pokory. Jsme moc rádi, že jsme tady s vámi dnes mohli být, tento váš významný den. A užít si s vámi tyto skvělé chvíle a těšíme se, až s vámi prožijeme další skvěle strávený čas ve vašem životě. Milá Evičko, milý Štěpáne, dnes byl hodně významný den. Myslím si, nejenom pro vás, ale i pro nás jako rodiče. Já, když jsem Evičce předával kytku, než vyšel svatební průvod, tak jsem si během té chvíle uvědomil spoustu věcí. Vybavilo se mi hlavně to, jak si se 2. června tenkrát nám jako malá narodila a jak strašně moc rychle
těch 23 let uteklo a dnes vlastně já jsem tě vedl k tomu oltáři. Doufám, že spoustu věcí ještě společně zažijeme, i když víš nové roli. Přeju vám, abyste tady v tom zapadlým koutečku, kde dávají lišky dobrou noc, vydrželi spolu co nejdýl, měli se co nejradší, nejšťastnější byli a prostě všechno krásného a a máme dobrýho. Vás moc rádi. Máme vás rádi. Já vám tady přeju, ať si žijete krásně, spokojeně, život jako v pohádce, ve mlejně a těším se na naše společné výlety, že už nebudou jenom ve třech, ale ve čtyřech a že nebudeš, Evičko, vyzvedávat do školky mě a budeme tam chodit spolu pro dítěku. Milá Evičko a Štěpáne, chtěli bychom vám popřát, abyste spolu byli šťastní, spokojení, abyste byli zdraví a abyste měli v tom vztahu spoustu vášně. Tak na zdraví! Máme vás rádi!